Ahoj, vítejte u dalšího videa. V první řadě děkuji všem za úžasných pár dní, protože teď mívám kolem 1000 odběratelů za den a to je něco neuvěřitelného. Dnes jsme dokonce překročili hranici 5000 odběratelů. Díky, díky, díky. Dnešní krimi příběh bude kratší a nebude to proto, že bych ho nějak odflákla, ale proto, že se o tom tématu nedá sehnat tolik informací a celkově tento případ nepatří k těm vyloženě složitým. Doufám, že vás už jen náhledovka potěšila, protože asi napověděla, že se budeme bavit o českém případu. Konkrétně o Marii Fikáčkové, zdravotní sestře, která vraždila nemluvňata. Čerpala jsem hned z několika různých zdrojů, které najdete v popisku, avšak jeden, ten hlavní, musím zmínit i tu přímo ve videu. Chci vám doporučit dokumentární sérii od České televize s názvem Stopy, fakta a tajemství. Já čerpala konkrétně z dílu Anděl smrti jménem Marie. Pan Motl opravdu odvedl super práci a v dokumentu si promluvil dokonce i s rodiči jedné z obětí Marie Fikáčkové a musím říct, že ta část mě opravdu dostala. Velmi se mi líbilo i zpracování ilustračních záběrů, které dobře přiblížily hroznou realitu tohoto činu. Můžeme začít. Vezměme to opět hezky od začátku, tedy od dětství. Marie se narodila jako Marie Šmidlová 9. září roku 1936 německé nepříliš majetné rodině žijící v Sušici. Sušice se nachází v Plzeňském kraji a čítá něco málo přes 11 000 obyvatel. Ke své německé národnosti se Marie s pýchou hlásila i po válce. Se svojí matkou si údajně už od dětství moc nerozuměla a v dospělosti se s ní často hádala. Vůbec se nejednalo o malé rozepře. Ke slovnímu napadání Marie volila ta nejsprostější slova, byla velice hrubá a prý nezůstala jen u nadávek. Svoji matku měla dokonce i uhodit a vyhrožovat jí, že ji zabije. Její otec, který pracoval jako dělník, byl zase alkoholik s násilnickou povahou. Během války bylo jeho chování dosti pronacistické a po ní se netajil svou nenávistí vůči Čechům. Nebo jak on sám by řekl, vůči české verbeži. Ani jeden z rodičů prý ale dceru nebyl. Marie měla bratra jménem Karel, který byl mentálně postižený a podle všeho ji terorizoval a vybíjel si na ní zlost. Podle psychologa ale Fikáčková nebyla tímto násilím nijak poznamenaná. Nemělo jí to způsobit žádné trauma ani následky. Marie si později při výslechu stěžovala také na to, že jí a celé její rodině komplikoval život nepříjemný soused, který se zase naopak netajil svou nenávistí vůči Němcům. Jedna ze sousedek Marii Fikáčkovou popsala jako krásné, hodné a spořádané děvče, a podobný názor opakovali i další lidé z jejího okolí. Někteří svědci ale uvedli, že působila tiše a uzavřeně. V roce 1952 Marie nastoupila na střední zdravotnickou školu v Klatovech. Dostudovala v roce 1955, maturovala s výborným prospěchem a byla považována za pilnou a zodpovědnou studentku. Ihned po maturitě začala pracovat v tehdejším ústavu národního zdraví v Sušici na dětském oddělení. O 2 roky později, v říjnu roku 1957, byla převedena na porodní, tedy novorozenecké oddělení, kam ale podle svých slov nechtěla. Přijala to jen proto, že se podle primáře mělo jednat jenom o dočasné přeřazení. V posudku psychologa v policejním spise stojí, že se Fikáčková cítila jako, že byla do práce vecpaná a hned několikrát žádala o přeložení. Dále je ve spise několikrát konstatováno, že nikdy neuvedla jako důvod to, že měla problém s křikem dětí. Později však křik označuje jako impuls k vraždění. Za chvilku se k tomu vrátíme. Její manžel, Lumír Fikáček, o jejím problému nevěděl. Na práci si podle něj nestěžovala. Stěžovala si jen na to, že se jí nechtělo do služby, když zrovna byla nějaká zábava. O ničem jiném se zmínit neměla. I když žádala o přiložení a nejspíš v práci nebyla moc spokojená, dost se jí tam dařilo. Všechny její kolegyně, sestry a dokonce i lékaři vypověděli, že Marie byla pracovitá, samostatná a zodpovědná. Nemohli si ji vynachválit. Z toho důvodu se schylovalo k jejímu povýšení.
Vrchní sestra se totiž z oddělení chystala odejít jinam a šuškalo se, že její místo zaujme právě Fikáčková. A právě těsně před jejím povýšením v roce 1960 byly ale Mariiny hrůzné činy odhaleny. První vraždy novorozence se ale podle svých slov měla dopustit už pravděpodobně krátce po svém nástupu na oddělení v roce 1957. Vždy, než se rozhodla vraždit, novorozeňata nejdříve týrala. V tom pokračovala i po další roky. Vše dělala velice důmyslně, aby na ní nikdy nepadlo sebemenší podezření. Modřin a zranění si personál všiml až na druhé směně, na které pracovala Mariina kolegyně a konkurentka právě na onen post vrchní sestry a všichni se domnívali, že děti byly zraněny při přebalování nebo manipulaci matky. Fikáčková se zanedlouho přestala bát, že se na činy přijde. Psychiatričtí znalci uvedli. Přestala se bát rizika a k násilí se odhodlávala stále snadněji, poněvadž úmrtí dětí bylo vždy vysvětlováno jako důsledek porodního traumatu. Ona sama uvedla. Lehkomyslnost lékařů, když ti to nezjišťovali pravou příčinu úmrtí těchto dětí, mě prakticky utvrdila v tom, že se nemusím ničeho bát. A dále pokračovala. Závěrem bych chtěla uvést, že kdyby na mě primář Jaromír Hrabačka po prvním nebo druhém náhlém úmrtí dítěte přišel, jistě by nemuselo dojít k tolika úmrtím. Konec citace. Většinu dětí Fikáčková nezabila, ale poranila a to některým způsobilo i trvalé následky a postižení. Marie dále uvedla. Novorozené dítě jménem Jana Motyková začalo křičet, což mě rozčílilo do té míry, že jsem se obrátila k boxíku. Levou rukou jsem sáhla na vodovod, abych uvařila vodu. A pravou rukou jsem uchopila dítě za pravý ušní boltec a prudce trhla. Pak jsem spatřila, jak za pravým ušním boltcem seřine krev. Rozhodla jsem se, že budu tvrdit, že ke zranění došlo tím způsobem, že jsem dítě vzala s peřinkou, přičemž jsem omylem uchopila i ouško, které jsem potom natrhla. Konec citace. Z výpovědi primáře doktora Jaromíra Hrbáčka se dočteme následující. Dne 20. dubna 1960 hlásila mi sestra Fikáčková, že minulý den natrhla dítěti ouško. Poněvadž se jednalo o první případ neopatrnosti sestry Fikáčkové, vše jsem dál nevyšetřoval a spokojil jsem se s tím, že jsem sestru napomenul, aby dávala lepší pozor. Konec citace. Žádný z odpovědných lékařů nebyl stíhán pro zanedbání povinnosti nebo obžalován. Teprve až u dítěte maminky paní Proserové nastaly větší pochybnosti, jelikož lékaři zranění miminka nedokázali vysvětlit přirozeně a ptali se Fikáčkové, zda jí dítě nespadlo. To razantně odmítla. Doktoři však následně zjistili i další podobné úmrtí a předali policii k vyšetřování děti obě. K vraždám došlo 23. února 1960, když Fikáčkovou rozlobilo, že musela přijmout dva novorozence, chlapce a holčičku. Podle výpovědi na oddělení už měla 14 či 15 dětí a hodně plen k žehlení. Vypověděla. Chtěla jsem méně práce a méně dětí. Chtěla jsem se zbavit přírůstku. Zatímco chlapec byl potichu, holčička plakala a proto jí silně stiskla hlavu a zlámala obě ručičky. O několik hodin později řekla lékařům, že dítě má nožky nepatrně chabějící. Ti okamžitě začali bojovat o jeho život, ale marně. Holčička Proserová byla jen 20 hodin stará, když jí Marie napadla a na následky tohoto násilného jednání. Druhý den zemřela. Mimochodem, její rodiče již měli dva syny a strašně moc se těšili na to, že do své rodiny uvítají i holčičku. Hlavně její tatínek byl prý štěstím bez sebe. Téhož dne, 23. února, v dopoledních hodinách Fikáčková několikrát udeřila do hlavičky další miminko, pětitýdenní Hanu Hamelbauerovou, která na následky zranění umřela o dva dny později, tedy 25. února v 8 hodin ráno. Je možné, že v tomto druhém případě byl motivem vraždy novorozence i pocit křivdy. V
Fikáčková se měla pomstit ženě, jejíž otec nechal jako člen místního národního výboru zkonfiskovat její rodný dům kvůli kolaboraci s Němci. Rodina v něm však i nadále bydlela a často se dostávala do sporu s Františkem Rybáčkem, který měl správu objektu na starosti. Odmítali totiž platit nájem. A Marie Fikáčková byla sporům jako dítě přítomná. Rybáčkova dcera kvůli problémům s kojením bohužel jednoho dne musela s dcerou Hanou do nemocnice. K Rybáčkově vnučce Haně Hamelbauerové se tak dostala zdravotní sestra Fikáčková, která nejprve uvedla, že to nebyla msta. Při výslechu na počátku března však přiznala, že ano. Později to ale zase popřela. Uvedla. Děcko jsem vykoupala, utřela a pak jsem je oblékla. Když bylo oblečeno, dala jsem je do boxu, postýlky. Děcko jsem do zadní části temene pěstí zbyla. Dělala jsem si výčitky, že jsem se nechala strhnout k takovému jednání, aby tím dítě přišlo o život. Na druhé straně jsem si říkala, že nám Rybáček také ubližoval a tímto jsem se pak uklidnila. Konec citace. Ona z této vraždy vloženě vinila Čechy, kteří její rodině po válce nadávali. Jak jsem uvedla, tato dvě úmrtí se už lékařům nezdála. Při pitvě patolog došel k závěru, že novorozenci umřeli násilnou smrtí. Jako bezprostřední příčinu úmrtí shledal těžké poranění mozku. Dílky skládačky do sebe vyšetřovatelům zapadly velice rychle a Fikáčková byla zatčena již 4 dny po vraždách, tedy 27. února 1960. Zatčení proběhlo v odpoledních hodinách přímo na porodním oddělení tehdejší okresní nemocnice v Sušici. Marii bylo 24 let. Během několika hodin se zpráva o zatčení slušné, pracovité a oblíbené zdravotní sestry roznesla nejen po městě, ale i po celém kraji. Začaly se šířit hlavně různé fámy o tom, jak nemluvňatům zapichovala jehly do očí a hlaviček. Lidé neznali mezí a vymýšleli si vše možné a sestře přičítali snad každé úmrtí novorozence za poslední dobu. Zatčení se ani přinejmenším nebránila a byla ledově klidná. Později uvedla, že se jí při zatčení ve skutečnosti ulevilo. Výslech trval několik hodin. Nejdříve řekla, že napadla jen 3 děti, 2 holčičky, které zemřely a pak ono miminko s natrženým ouškem. O pár dnů později, 1. března, ale měla vypovědět, že dětí napadla mnohem více. Ve spise stojí, kromě 2 posledních případů, Proserové a Hany Hamelbauerové, zbyla jsem ještě dalších 10 dětí, které na následky mého bytí zemřely. K tomuto chci dodat, že na některá jména těchto zemřelých dětí jsem si vzpomněla, ale na další děti si už vzpomenout nemohu. Fikáčková popsala i tu první vraždu, ke které mělo podle ní dojít už v roce 1957, tedy už 3 roky před zatčením. Řekla, na jméno tohoto dítěte ani rodičky si nemohu vzpomenout. Bezpečně si pamatuji, že dítě jsem tloukla do hlavy nebo prsou a že smrti dítěte se toto přičítalo ze strany lékařů na úkor porodu. Konec citace. Policisté se rozhodli Fikáčkovou požádat o rekonstrukci vražd a Marii vůbec nedělalo problém důkladně popsat, jak týrání probíhalo a vše ochotně předvedla na panenkách. Přečtu vám, jak události popsala. Holčička začala křičet, tak jsem ji asi 4x přivřenou pěstí udeřila do hlavy. To jsem provedla úmyslně, abych ji zabila. Dále uvedla. Při stisknutí hlavičky Proserové jsem cítila, jak se mi prsty boří do hlavičky, ale necítila jsem v tomto okamžiku žádné praskání lebečních kostí. Pouze jsem cítila, že hlavičku mačkám a ta, že povoluje. Po krátkém rozrušení jsem se uklidnila a pracovala jsem dále ve skládání plen na inspekční místnosti. Teď se na chvíli vraťme k onomu tvrzení o 10 vraždách. Někde se dočtete, že uvedla, že těch 10 dětí vlastně na ty následky neumřelo a v jiném článku zase stojí, že řekla, že ta miminka zraněním podlehla. Podle všeho se pravdy asi nikdy nedopátráme. Faktem je, že byla usvědčená pouze ze 2 vražd. Policie její tvrzení pečlivě přezkoumala a odborníci ve většině případů dospěli k názoru, že děti mohly zemřít i přirozenou cestou. Podle stránky Kriminalistika EU byla provedena kontrola byrokraticky a ručně vedených zdravotnických dokumentací a evidencí s pitevními protokoly
a plánovanými službami jednotlivých zdravotních sester i lékařů. A nebyl prokázán ani jeden další, byť jen podezřelý případ. To znamená, že pro tato tvrzení, že vražd bylo minimálně 10, tedy neexistuje jediný důkaz. Jedna z odborných zpráv uvádí. Nelze vyloučit, že smrt dítěte vznikla v příčinné souvislosti s jednáním obviněné, avšak nepokládáme tuto možnost za příliš pravděpodobnou, ani nemáme objektivních důkazů, abychom ji bezpečně prokázali. V další ze zpráv se dočtete následující. Chorobný nález sám stačí vysvětlit smrt nenásilným způsobem. Vyšetřovatel pan Kremlík proto v návrhu obžaloby napsal. Nebyla pro tyto případy stíhána, jelikož zde nebylo dostatek usvědčujících důkazů a vše zůstávalo pouze na doznání obviněné. Konec citace. Ono je totiž i dost možné, že ona si třeba myslela, že dítě skutečně umřelo na následky jejího týrání, ale mohlo jít o tehdy dost rozšířenou dětskou obrnu. Dále tehdy, stejně jako dnes, musela být provedena pitva při každém úmrtí dítěte do 15 let věku, která by přece měla správnou příčinu smrti odhalit. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Já si myslím, že dětí usmrtila víc, jestli 10, těžko říct, ale podle mě určitě víc než 2. Dále chci zmínit to, že Motl ve svém dokumentu řekl, že v té době, kdy se vraždy odehrály, o tom nezaznělo v médiích ani slovo. Na vině měl být hlavně tehdejší režim a možná i obava z paniky mezi těhotnými ženami. Rodičům zemřelých dětí podle Motla autority tvrdili, že jejich dítě zemřelo například na poporodní šok nebo selhání srdce. Jeden z rodičů se v dokumentu zmiňuje, že se o opravdové příčině smrti jeho dcery dozvěděl až potom, co mu ohledně tohoto přišel dopis. Teď pojďme probrat možné motivy tohoto nechutného zločinu. Kromě již dříve zmíněného motivu křivdy může za vraždami stát i jakási nenávist vůči dětem, nebo spíše jejich pláči. Sama Fikáčková řekla. Bití dětí jsem dělala v době, když jsem měla dostat menstruaci anebo v průběhu menstruace, neboť mě rozčiloval pláč dětí, což ve mně vzbudilo úplnou nenávist k dětem. Soudní psychologové a psychiatři ji shledali jako příčetnou, ale se sklony k depresím, hysterii a také Marie měla trpět nekontrolovatelnými výbuchy vzteku. Psychologům bez okolků sdělila, že by uhodila i vlastní dítě, kdyby ji naštvalo a podráždilo svým křikem. Buďme tedy rádi, že nikdy své vlastní dítě neměla. Někteří lidé se domnívají, že Marie vraždila právě proto, že byla bezdětná. Kolovaly zvěsti o tom, že byla neplodná. Její manžel, Lumír, ale popřel, že by jeho žena mít děti nemohla. Řekl, že se společně dohodli, že s rodičovstvím zatím počkají. Nejdříve jim prý oběma vadilo, že žijí u matky Marie Fikáčkové a chtěli počkat, až se přesunou do vlastního. Následně plánování dítěte odložili kvůli Spartakiádě. Fikáček vypověděl. Mezi mnou a manželkou bylo ujednání, že děti ještě chtít nebudeme, a to z těchto důvodů. V letošním roce jsme chtěli jet k moři. Jelikož je Spartakiáda, na které cvičíme, rozhodli jsme se, že na rekreaci pojedeme až v roce 1961. Z těchto důvodů jsem se nepokoušel mít děti já ani moje manželka. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Přece jenom je asi možné, že Marie již dítě chtěla a vraždila v době menstruace, jelikož ta jí každý měsíc připomněla, že stále není matkou. Já si myslím, že to klidně takhle být mohlo. Pan Fikáček vypověděl i to, že na své manželce za celou dobu manželství nikdy nespozoroval divné chování. On to nazval závadou. Uvedl, že do doby, než si ji vzal za manželku, na Marii nespozoroval žádné závady. A stejně tak si žádné závady nevšiml ani nikdy v období po uzavření sňatku. Marie Fikáčková při výsleších uvedla, že se manželovi chtěla několikrát přiznat a tvrdila, že to měla už skoro na jazyku. Nakonec to ale neudělala. O vraždách novorozenců se tak její manžel dozvěděl až od policie. Soudní řízení začalo za 8 měsíců po jejím zatčení, tedy 4. října roku 1960 a 6. října si Marie vyslechla rozsudek smrti. Nebyl to ale jediný trest, který jí byl uložen. Předseda senátu Jaromír Fikerle
Dále rozhodl o tom, že součástí trestu bude propadnutí cti, propadnutí občanských práv a také zveřejnění rozsudku. Žádné ze dvou odvolání jejího obhájce proti rozsudku nic nezměnilo. Z věznice před svou smrtí napsala Marie dopis své matce. I přesto, že ji celý život neměla v oblibě, ji na začátku psaní oslovila drahá maminko a psala jí i o tom, jak do poslední chvíle věřila, že existuje nějaká naděje, že se rozsudku vyhne. Trest smrti oběšením byl vykonán v ranních hodinách dne 13. dubna 1961 v suterénu Pankrácké věznice v Praze. Marie šla na smrt v delší hnědé košili a na bosých nohách měla pantofle. Marie Fikáčková byla teprve třetí ženou popravenou za trestnou činnost od roku 1918. Marie se dožila vlastní vinou pouhých 24 let. Já jsem si vlastně hned říkala, že podle mě nebyly úplně cílem novorozenci. Myslím si, že kdyby pracovala na jiném oddělení, třeba dlouhodobě nemocných, tak by klidně vraždila i tam třeba seniory. A když jsem slédla ten dokument, tak tuším na konci, tam vlastně mluví psychiatrička, která dělala na Marii po 50 letech od činu posudek a ta přišla se stejným závěrem. Uvedla, že Fikáčková je obyčejným příkladem sériového vraha. Myslím, že nás to asi napadlo všechny už jen vzhledem k tomu, že smrtí vyhrožovala v záchvatech vzteku i své matce. Potřebovala se zkrátka zbavit vraždících impulzů a snažila se tím sklidnit návaly vzteku. Prostě se na těch dětech vybila. Svého jednání absolutně nelitovala a já doufám, že jí za to stihne nějaký krutější posmrtný trest, protože vraždit miminka to je největší hřích. Tento případ mě dost zasáhl a moc mě mrzí, že k tomu všemu muselo dojít. Opět se navíc setkáváme se zločinem, který nemá žádné opodstatnění. Jednání bylo úplně bezdůvodné. Dejte mi prosím vědět, co podle vás Marii k vraždění vedlo a jestli se domníváte, že je obětí víc. Vím, že to bylo kratší video, ale toto jsou opravdu vesměs veškeré informace na toto téma. Navíc jsem docela ráda, že jsem u tohoto případu nemusela strávit víc času, protože mě dost štval a to je ještě mírný výraz. Děkuji, že jste se na video dodívali až do konce, moc si toho vážím. Pokud vás příběh zaujal, dejte mi k videu prosím like a pokud vás zajímají další případy, odebírejte můj kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonu zvonečku. Jestli se chcete dozvědět víc o čase a tématu dalších příběhů, sledujte mě na mém Instagramu krimi.příběhy a pokud mě chcete nějakým způsobem podpořit, můžete se stát mým patronem a získat tak super benefity, jako třeba dřívější přístup k mým videím nebo poděkování. Můžete mi také zakoupit kafičko na stránce Buy Me Coffee a vlastně všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa. Nakonec bych chtěla poděkovat mým patronkám Vendule Grigarové a Martině Sládkové. Moc díky. A dále děkuji i ostatním patronům, jejichž jména jsem umístila na obrazovku. Moc si vážím i všech zakoupených kafíček. Vždycky, když si jedu chystat, tak si na vás vzpomenu. Ještě jednou díky a budu se na vás těšit zase příště.